Přátelé, napsala nám Linda, která je naprosto zoufalá. Je maminkou malého syna, ale tatínek se k jeho otcovství jaksi nehlásí. Jejím prostě názorům a jejím nějakým verdiktům a fabulacím nemám důvod věřit, víte? Šel na testy. Otcovství a bohužel se prokázalo, že je není otcem. A proto nebudu platit alimenty a stýkat se s dítětem, které není moje. Ať to testy potvrdějí nebo odvrátějí, prostě vím, že otec mýho dítěte může být jedině Robert. Okay. To tvrdí ona prostě, furt dokola si tvrdí. Je ulhaná, neví, co dělá v volném čase. Ty jo, je úplně směšný, že tady prostě rok musí sedět, jako kvůli nějaký couře se prostě vymýšlí kravky. Co to kravky. Kecáš, ty Nechte ho. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Přátelé, hezký večer u těch dnešních nebezpečných vztahů. Linda je tady s námi proto, aby prožila opětovně to, co jí trápí. Já teďka říkám, Lindo, jednak hezký večer. Dobrý večer, přeju. Jednak samozřejmě říkám opětovně, protože maminka malýho kluka Rubíka, který má 2 roky, tak vlastně nemůže prožívat asi nic jiného, než to, že se vlastně trápí tou situací, která nastala a která vlastně nemá řešení. A já teďka začnu a promiňte mi, nechci se vás dotknout. Pijete? Ne, nepiju. Byla jste někdy tak moc, jako že byste o sobě nevěděla? Ne, alkohol jako drogy? Nebyla moje parketa, drogy taky ne. Já jsem jako vyrůstala úplně jako na jiný hranici, než jako běžná mládež. A když to řeknu jinak, střídání partnerů? Ne, ani to mezi, nepatřilo mezi moje takhle záliby. Jasně. Já to říkám, já vím, že to je takový ukrutný začátek, jako jo, ale chci, aby tyto věci zazněly. A teď řeknu něco, co jsem nikdy v životě neřekl. Přísaháte? Přísahám. Na koho? Na svýho syna. Tyto věci máme za sebou. To jsme si prostě vysvětlili. Podstoupila jste detektor lži, stejně tak, jako ho podstoupili téměř všichni, kteří tady dneska budou. To chci jenom říct a vysvětlit vám na začátek. Kdybych nahlédl do obálky, která mi bude přinesena na závěr, tak bych vám mohl teď říct, jak se věci mají. Ale vy jste si přála, aby se ty věci tak nějak jako zveřejnily, aby se lidé konfrontovali a aby hlavně vy jste i před svými známými a před svým tatínkem očistila vlastně svoji pověst, která vám je podsouvána právě v těch dimenzích, na které jsem se ptal na začátku. To znamená, já to teďka zopakuju, protože od vás už mám tu přísahu. O vás se říká, že pijete, že s prominutím vymetáte podniky, nebo vymetala jste podniky, takhle to řeknu dřív. Střídala jste partnery a vlastně jste vůbec nevěděla, s kým zrovna jste v noci skončila. A upřímně, kdyby vám nevěřil, tak tady dneska nesedíte. Takže ta přísaha je jenom podmíněná tím, co jsme si vlastně nějakým způsobem už řekli do telefonu a napsali jsme si to formou mailu a tak dále. Jaká si myslíte, že jste maminka? No, doufám, že dobrá, snažím se být co nejlepší. Jelikož jsem na to sama, tak je to o něco složitější. A jaký je Robík jako syn? 2letý už přece jenom, to už je taková hromádka štěstí. No, je to dílo pěkný teda. Je to dílo. Bude ještě veselější, až povyroste, no. Je to náročný, ale je to zlatíčko moje. Vy to zvládáte všechno sama? Samozřejmě. Já musím. Nemám na výběr, bohužel. Když se vrátíme vůbec zpátky, než se Robík narodil, tak jste byla vždycky taková ta poslušná, hodná holčička, vy jste se dobře učila, takže vlastně všechno bylo v pořádku. A kdybyste jednou nepotkala jednoho člověka, o kterém budeme mluvit, což je samozřejmě otec vašeho dítěte, jak vy říkáte, tak by ten váš život byl dneska úplně jiný, protože vy byste samozřejmě měla dokončenou vysokou školu, vy jste chtěla vždycky být zubařkou, takže byste byla zubařkou, takže by to prostě takhle všechno bylo. A mně se líbí, že se nevzdáváte těch svých snů, že vlastně víte, že škola se dá dodělat a jenom potřebujete klid a potřebujete některé věci vyřešit. A potřebujete peníze. Tak, to je asi nejpodstatnější. Tak. Pojďme ještě k jedné věci. A jestli jste mi tenkrát malinko jako ty věci zkreslila, já se vůbec nebudu zlobit, ale já jsem se vás tenkrát
ptal v mailu, když jsme si psali, jestli jste měla nějakou vážnou známost. Jinými slovy, já jsem to myslel tak, jestli jste se někdy s někým milovala předtím, než jste otěhotněla. Vy jste řekla, že ne, že Robert byl ten první a vlastně poslední tak. člověk, se kterým jste kdy v životě měla sex. To je pravda, ano. Robert byl opravdu můj první, zároveň poslední. Jinými slovy byly platonické lásky, takový to pusinkování, pohlazení, ale vlastně láska jako vztah, tak to byl Robert. Tak ano, přesně tak. A jenom mi řekněte, byl to s odstupem času jenom flirt, nebo vy jste do toho šla naplno, že to je opravdu vztah a že se odevzdáváte člověku, se kterým budete a budete ho milovat na věky? Já to teďka říkám jenom proto, že většinou dívky, když si řeknou, a teď bude to moje poprvé, ale mají to i kluci samozřejmě, bude to moje poprvé, tak je to prostě s tím člověkem, o kterým si myslíte, že to je ten jediný člověk a žádného dalšího života, už prostě je to tak, máte pravdu. Takhle to bylo. Takhle jsem do toho šla já. A mluvili jste spolu o budoucnosti, mluvili jste spolu s Robertem o tom, že jsou věci, a teď mi to promiňte, že se může prostě něco stát, že můžete otěhotnět, protože přece jenom vezměme si, že sex je záležitost toho, že se lidé buď chrání, existuje antikoncepce, nebo si teda dávají alespoň pozor. A jak jste byli? No s Robertem jsme o tom mluvili, že kdyby náhodou se něco pokazilo, tak to spolu prostě zvládneme, jako všechno na světě. Takže jsem vlastně neměla důvod nic tak. Tak, bávat se něčeho, nebo trošku jako kontrolovat situaci, jasně. Zamyslet se nad tím, co bude, kdyby... Hlavně jste mu věřila, jste říkala, hlavně jsem mu věřila. Že se bude dávat pozor tak, jak vám to sliboval. Tak. No, nakonec se stalo to, co se stalo s té maminkou, což je dobrá varianta. To zase musím říct, jako myslím, že Robík vám dělá radost. Dělá velkou. A že jste svým způsobem po této stránce šťastná. Pojďme k Robertovi. Pojďme k němu, jak jste se seznámili. Ta láska, která propukla, nepropukla. S Robertem víceméně z vaší strany. Jsme se seznámili na letním táboře. Bylo to v létě. Před 3-4 lety. A bylo to super, tak léto, že jo, děti nebo mládí a byla to sranda, byla s ním legrace, rozuměli jsme si, naslouchal mi, vypadalo to opravdu jak člověk, kterým bych chtěla strávit zbytek života. Takže jste spolu začali chodit. Ano. Začali jste se intimně stýkat, prostě takhle, tak jak to mladí lidé mají, aha, nebo vůbec lidé mají. Pak jste zjistila, že jste otěhotněla. To jsem zjistila až ve chvíli, kdy už jako to mezi náma nebylo úplně... Tak růžový, no. Když jste mu to řekla, tak udělal co? Řekl, že je to nesmysl. Že je to nesmysl a že to dítě určitě nemůže být jeho, jestli jsem opravdu těhotná. A pak přišla druhá rána, že řekl, že si myslí, že to máte s někým jiným. Tak. Stejně hloupá otázka, jako byly všechny ty předtím, které byly na začátku, ale položit ji musím. Přísaháte, že to dítě je jeho? Přísahám. Přísaháte, že jste neměla žádného jiného muže? Neměla jsem jiného muže. Přísahám. Nemohlo se stát, že jste byla na diskotéce, že jste se opila, nebo že vám někdo něco nasypal do pití? Ne, jelikož opravdu nepiju, nechodím na diskotéky, tak nic takového se právě stát nemohlo. Nemohlo se stát, že vás někdo, promiňte, přepadl třeba v lese nebo z nás? Určitě ne. Kdyby se stala taková situace, tak bych to určitě tomu tatínkovi minimálně řekla. Nestalo se nic takového. Takže prostě malej Robík se narodil z lásky. Tak, ano. No. A následovalo to, co si už můžou všichni asi domyslet, že Robert se odcizil, odmlčel, přestal fungovat, tvrdí, že dítě není jeho. A teď musím říct to, co prostě je, šel na testy. Otcovství a bohužel se prokázalo, že není otcem. A vy přesto všechno říkáte, že je otcem. Jelikož vím, jaký vedu život, že opravdu nepiju, nemohlo se nikde nic stát, nepodvádím, tak logicky prostě vím, že otec mýho dítěte může být jedině Robert. Ať to testy potvrdějí nebo odvrátějí, já to prostě vím s jistotou.
nikdo jiný být otcem nemůže. Já vím, že jste se obrátila i na právníky, že jste to brala vlastně přes právníky. Robert si najal taky právníka, ten právě doložil tady ty testy otcovství. Na druhé straně vy jste teďka ve fázi, že se cítíte vlastně trapně i před svým právníkem, protože to vypadá tak, že vlastně lžete. Tak, máte pravdu. Jsem v takový jako v hodně nepříjemný situaci. Dle mého hlediska neřešitelný nebo těžko řešitelný, vzhledem k důvodu, že jsou takovýhle podklady, tak už jsem fakt nevěděla, kudy kam. Jsem zkusila se obrátit na vás. No. Jestli by se mu stal nějaký zázrak, netuším. Když mi nepomůže ani právník, tak už opravdu nevím. Věříte na zázraky? Já moc ne. No, já se modlím, že nějaký existují. Ono... Samozřejmě, že když člověk skládá určité nitky, tak vždycky se najde nějaká skulinka nebo na druhé straně nějaký malý uzlík na té nitce, který zase musíte znovu rozdělat, abyste zjistila, že ta nit je neporušená, že to vlastně je přesně tak, jak to má být. Někdy se může stát, že ta nit prostě a ten uzlík nejde rozdělat. A v tu chvíli víte, že tam je třeba něco špatně. Když to teďka zjednoduším, i kdyby se prokázalo a ukázalo, i kdyby se našla cesta doznání vašeho partnera, bývalého partnera Roberta, že je otcem vašeho Robíka, tak vám vlastně už nejde o ten vztah, o ten cit, protože vy jste říkala, že už byste ho nemohla milovat a mít ráda. Určitě. Ale chcete, aby plnil tu otcovskou povinnost, aby prostě platil peníze. Ano. Případně se nebráníte ani tomu, že by Robíka vídal a že by se mu věnoval jako táta. Určitě, kdyby měl zájem, tak bych byla určitě ráda. Aha. Robík je malej nevinný kluk, který se prostě narodil mně a Robertovi, aniž si to můj bývalý partner nechce přiznat. Nemůže za to, jaký má rodiče, a zaslouží si určitě prostě co nejlepší život. Jako každý malej kluk. Má právo znát svého otce. Robert tady je. Zavoláme si ho. Roberte, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Prosím, prosím. Když je člověk mladý, tak má spoustu plánů před sebou a má ten život nějakým způsobem namalovaný. A když se zamiluje, tak vlastně plánuje ve dvou. Takhle to je, pokud si myslí, že ten vztah je opravdový. A teď vás poprosím, jestli to jde, vrátit se zpátky. Zpátky ty 4 roky, kdy jste se poznali s Lindou a na táboře a kdy vlastně začal milostný vztah a ten určitě popřít nemůžete, protože na to přece jenom těch svědků je docela dost. A vy jste se opravdu milovali, vy jste se milovali. Ano, když to tak bylo, no. Teď už to tak není. No počkejte, ale když je láska, tak něčím vás Linda musela prostě okouzlit. Tak určitě, já jsem mu rád hodně, ale už to prostě tak necítím k ní, protože je notorická lhářka a neříká pravdu. Tak jak je to prostě s věcma, s naším vztahem a s naším Robíkem a s naším vlastně budoucím synem, ona tvrdí teda. Tak s naším Robíkem. Tak tady vidíš, že Robík je náš, že jo? Tak to jak? Tvrdí ona prostě, furt dokola si tvrdí. Je ulhaná, to ví co, je hysterická, to ví co dělá v volném čase. Já žádný volný čas nemám, no, vzhledem k tomu, že jsem na Robíka sama. Jenom tak pro upřesnění. Test ukazuje jednoznačně, prostě nejsem otec a testy prokázaly, že nejsou pozitivní a já jejím prostě názorům a jejím nějakým verdiktům a fabulacím nemám důvod věřit, víte. Právě, že jsem si jako nějak uvědomil, že vlastně nechci jí věřit. Takže to mám takové jako... Dobře, vy jste teda de facto chodil 2 roky s člověkem, kterému jste nevěřil, o kterém jste si myslel, že chodí za zábavou, že spí s kdekým a že pije a bere drogy a podobně. To jste s takovým člověkem chodil? To vás to bavilo ty 2 roky?
My jsme se poznávali a byla ke mně přitažlivá, byla ke mně taková, kdybych se řekl, nacítěná. Jasně. Říkám já, jako, to je jako moje slovíčko. Jakože fungovala chemie. Tak, tak, že tam prostě to bylo mezi náma super, ale jako nějak to není už, už to není. No tak není, není. Jako člověk, když většinou přivede dívku do jiného stavu a má se dostavit ta fáze zodpovědnosti, tak u několika případů ze sta se stane, že to nefunguje. Takže já nevím, jestli nás to vystrašilo, vylekalo, nebo jestli jste si už našel mezi tím nějakou jinou dívku. Ne, vůbec ne. Já jsem prostě si řekl, že to tak prostě není a nevěřím jí, protože... Prostě vy si myslíte, že Robík je někoho jiného? Samozřejmě. A stojím si za tím. Jasně. A ona měla čas jako chodit někým jiným, když vy jste spolu trávili? Tak určitě měla vždycky moc času, ten čas vždycky našla, já jsem šel za prací, když jsem prostě měl své povinnosti a snažil jsem se, aby ten náš vztah byl lepší, tak prostě si vždycky dělala, co chtěla. Takhle, takhle jste to říkali i právníkovi svýmu? Tak. S větším klidem jsem se snažil, ale prostě dneska jsem tady teď a v současnosti a už to prostě je pase. A proč jste přišel? Proto, abyste se obhájil, abyste křičel do světa teda, že Robík není váš? Tak, abych hlavně řekl svůj názor k tomu. Že lže. Ano. A vy říkáte pravdu? Samozřejmě. A můžete mě přísahat? Samozřejmě můžu přísahat. A na koho jsou, jsou tomu podložené jasně, tak... černé a bílé, kterou máme. Tak si vyberte, na koho, na koho přísaháte. Stejný, všechno to Roberte, máme. Roberte. Klid. Na koho budete přísahat, že říkáte pravdu? Na své rodiče. Dobře. Tady je to dneska samá přísaha. Tady jsou to samé detektory lži, protože i vy jste byl na detektoru lži. Vlastně všichni byli na detektoru lži, jak jsem říkal, kromě vašeho tatínka. Toho jsme tam teda s dovolením neposílali. Protože o něho sice jde, ale vlastně nejde. On je jenom takový jakože dozor nad celou tou věcí, protože samozřejmě mu nejste jedno. Lindo, jak se vám to poslouchá? No, nic moc, ale nemůžu říct, že jsem teda zvyklá, ale nic jiného za poslední prostě dva roky neslýchám, takže už mě to jako nepřekvapuje. Mrzí mě to určitě, bude mě to mrzet, dokud to prostě neskončí, ale... Není lepší to hodit za hlavu? Není lepší to hodit za hlavu. Já vím, že jde o peníze. Kdyby šlo o mě, tak to hodím za hlavu, ale tady jde o malýho nevinného kluka, který prostě si zaslouží dobrý život. Který není můj. Který je tvůj, ale... A vaše partnerka bývala... Aby na něho platil, abych se s ním stýkal, abych věnoval čas svojí rodině, tak jí musím věřit a musím věřit, že to je mé dítě. Kdyby si chtěl trávit čas se svým synem, tak si sám přizná, že to je tvůj syn. Víte, co je pro mě právě nejhorší? Pro mě nejhorší... Dobře, vy mluvíte o testech a já nemůžu říct nic jiného, že testy, jasně. Ale já teďka řeknu, cokoliv by se stalo a vlastně přišla by za mnou partnerka, se kterou prožívám nějaký čas nebo prostě se s ní stýkám, tak... V první řadě bych se asi radoval, že se to miminko narodí. A kdybych si opravdu nebyl jistý, že je moje, tak bych řekl, milá Lindo, ale prostě není možný, aby bylo moje. A teď bych řekl nějaký důvod. A musel bych to mít podložený. A kdyby mi ta partnerka tvrdila, prostě není nikdo jiný. Jinými slovy, já chci říct to, že jestliže bych cítil, že jsem otcem dítěte, tak bych o to otcovství nechtěl přijít. Takže jste přesvědčený, že prostě není váš. Prostě už jsme spolu málo spali. Bylo to ve špatném období. Chodila pryč. Já prostě... Ale vy jste taky chodil pryč. Jinými slovy, vy jste... Já jsem za prací, ale... Vy jste nedocházel. Za prací? Jo, za prací. Jsem vydělával, aby jsme měli ryb. Za prací, Roberta? Jenom za prací? Tak určitě jsem nebyl nevěrný. A nechodil jsem flámovat a... Nebyl jsem hysterický a dělal jsem scény opakovaně. Počkejte, já jestli se nepletu, a já to tady mám někde poznačený. Michal, to je váš kamarád. Ano, nejlepší. Tak. A ten říkal, že vás vlastně zachránil ve chvíli, kdy už to bylo všechno na spadnutí, že vy s Lindou nebudete, takže jste spolu chodívali vlastně skoro každý den pařit. Tady se dívám, jako že mi to říkal tady, nebo kolegům teda, jak to řeknu přesně. Každý den jste chodívali pařit, abyste si vyčistili hlavu.
být na MOL? On řekl dokonce... To je od mojí přítelkyně. Její názor? To tak není. Ne, pozor, to je Michalův názor. On to říkal. Michal to říkal. Že nešel na pivko po práci spolu? Ne, on říkal pařit, abyste si vyčistili hlavu. Tak se od ní jsem musel někdy, ale nebylo to jako, že bych to byl imrvére dávkovaně. A odreagovat se s holkama? Tak to ne, ale Paříž jsme šli samozřejmě. On říkal, a odreagovat se s holkama? Disco, nějaká hudba, Big Beat. A odreagovat se s holkama? Tak jako byli tam kolem nás samozřejmě kamarádky. Já jsem si myslel, že teďka jste najednou jako ze svatu září a už nemáte sex? Ne, jako... Co? No, Linda na partnera nemá čas. Máte partnerku? Ne. Takže máte jenom příležitost té známosti? Dá se tak říct. Dobře, jsem rád, že aspoň nelžete. Jak vám bylo, když vás kolegové pozvali na detektor lži? Tak, necítil jsem se nejlíp, protože to prostě něčemu svědčí, když už musí vlastní rodič na detektor lži o tom, že něco není v pořádku, nebo kde je pravda a kde je v podstatě... Vlastní rodič? Tak, no, jako vlastní že nějak... rodič, ale vy jste říkal, že nejste rodič. Nejsem, ale já teďka prostě... chytám slovíčka. Šel jsem. Chytal se mě slovíčka, protože trošku máte pravdu, ale jakože prostě... No já jenom říkám to, že vy jste se bránil, že jste nechtěl na ten detektor lži, protože jste dal jasný důkaz a to jsou testy DNA. No, dobře. A proto nebudu platit alimenty a stýkat se s dítětem, které není moje. Kdyby nebylo určitě tvoje, tak ti nedělá problém projít nějakýma detektorama lží, přece ne. To by ti nedělalo problém jakýkoliv, prostě jakákoliv zkouška ověření té pravdy. Aspoň já to beru ze svého jako pohledu, když vím, že Robert je prostě můj a tvůj, tak se nebojím projít čímkoliv, protože já vím, že nelžu, tu pravdu mám. A není prostě kde, aby to prasklo, něco. No asi nejste pana Marie, aby vás někdo oplodnil na dálku, že jo? Ani mořský koník předpokládám, takže. Taky ne, jasně, dobře, to chápu. Můžu se na něco zeptat? Kdyby jsme vás poslali znovu na testy DNA, půjdete? Ano. Šel byste. Dobře. Já jsem zmínil několikrát vašeho tatínka, váš tatínek je tady. My jsme ho pozvali proto, abyste tady měla nějakou oporu, takovou tu morální, řekněme. Tak jo. Milane, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer, přijel. Dobrý večer. Ahoj, Brouťku. Já ti věřím, jenom tobě. Už sám tak ti doufám. Teď víš, že bych ti nikdy nelhala. Ty h***. Máš štěstí, že jsou tady lidi. Ale ještě to rozdám. Já jsem povolal. Ne, to je v pořádku. Já vím, že v Česku nežijete zas tak dlouho, to musím říct, ale s Vendinou maminkou jste se seznámil, zamilovali a tak dál. To, že to vlastně nějakým způsobem dopadlo tak, jak to dopadlo, že jste Lindu pak vychovával sám, to je bohužel věc osudu, protože to jsem neřekl na začátku, o maminku jste bohužel přišla. Ale táta jste říkala, že je báječný táta. Táta je ten nejlepší, jaký ho snad může mít. Děkuji. Táta zase to stejně říká o vás a trošku ho trápí to, že i když vám může pomoct a peníze má, tak vy prostě tu pomoc odmítáte. Ne, to je, Lindo, prostě věc, které já nerozumím, ale chápu, já vás chápu. Jste mi to vysvětlila, vy nechcete být nikomu nic dlužná prostě a nechcete, aby někdo prostě platil za vaše chyby. A já to řeknu trošku jinak. Robík, i když to byla chyba, že se to stalo, byl to neplánovaný omyl, tak na druhé straně je to jeho vnouček. To je pravda. To je pravda, ale mě jde prostě o tu spravedlnost. Milane, jak vám je? Já jsem to tady říkal, že existuje tam miska vah, že samozřejmě své dceři věříte, ale je tam to ale. Protože jsou tady výsledky testu a ty se nedají zpochybnit, prostě nedají. No a teď je taková doba, že za prachy se dá udělat všechno. To je pravda. Taky bych to nenechal jenom tak plávat.
A možná je to radši opravdu udělat ještě jednou ten test a uvidit, jak ale to dopadne. Řekl, to je právě to, co jsme se o tom bavili spolu. On mi ale řekl, že klidně na ten test půjde. No tak ať půjde a uvidíme. A uvidíme, co to bude. A půjdete na test otcovství, když s váma půjde jako doprovod její táta? Určitě. No. Tak to je dobře. A když s váma nepůjde nikdo, ale jiný? Nikdo jiný. Jako sám? Ano, že půjdete sám. Tak, abychom si tady dali pravdu najevo, tak asi ano. Asi? Ano. Dobře. Milane, zkuste mi říct z toho vašeho pohledu. Na jedné straně jste báječně vychoval svoji dceru a nevyžaduje pomoc. Jste dědeček, máte vnuka, je to všechno hrozně fajn, je to propojený. Navíc vím, že jste dobrý děda, dobrý táta. Ale musí vás to štvát strašně, protože já jsem říkal, vy dva si tykáte, vy dva jste se stýkali, znali, vy jste mu věřil. No právě proto nemůžu pochopit, co se stalo. A zachoval se k vaší dceři tak, jak se zachoval? Jako svý. Dobře, a teď si vemte ale na druhé straně, připustme si, a Lindo, to teďka není nic proti tomu, co jsme si říkali, že se mohlo stát něco, co si buď Linda vůbec nepamatuje, tak. Nebo na druhé straně si to pamatuje moc dobře a je si vědoma toho, že... Já tomu nevěřím. Stejně by o tom se dozvěděli někdo jiný. Takže řekneme tak, ta informace stejně by se dostala. Kdyby to byla by nějaká pravda. A to jsou jenom kecy. Jediný, že ten důkaz je ten test. Já vím, že jsou k tomu žádné svědky, nic. Prostě říkám, jsou tu nějaký pomluva a tak dál. Takže já bych tomu nikdy nevěřil. A já znám svoji dceru. Je to silný, čestný člověk, který teďka se stará sama o svoje dítě. Takovou blbost udělat i řekneme na rovinu, já bych... Ale by mě to řekla. Kdyby to opravdu se stalo. Až by nepamatovala, ale moje dcera nikdy nepoužívala drogy. Jestli si dávala jedno pivo, tak sorry, to jako mládež. Jasně, tak to je. Ale jinak není to žádný ožrálec nebo něco takového. Jasně, že by nevěděla, co dělá. Právě. Roberte, můžete mi říct, proč by si Linda vymýšlela a přitom by napsala sem, abyste tady všichni tak jako seděli pohromadě? Protože je ulhaná, je taková. A jako aby lhát, jako... Je to pravda. Kdybych byla ulhaná, tak si vymyslím, že táta mýho dítěte je někdo, já nevím, bohatší než ještě, hezčí, milionkrát světovější. Ale opravdu, proč bych chtěla vlastně alimenty po vás, který, a teď při vší úci, ale já nechci, abyste se urazil, ale i kdyby to řešil soud, tak kolik na ní budete platit? 15 na malýho? Víc vám nevyměří, protože vy nemáte větší výplatu. Přesně tak. Myslíte si, že to dělá pro 15? Tak ale ten si není můj. Já jenom říkám, říct. Myslíte si, že to Linda dělá pro 1500, nebo dobře, řeknu 2000? Ne, no. Proč to dělá a proč za jaké příčiny, za jakého důvodu, ale dělá to. No, protože je přesvědčená o tom, že jste otcem jejího dítěte, to je celý. To je pravda. Já fakt jako nevím, proč vám věřím. Já na jedné straně jsem hrozně rád, že jsem neviděl ty testy detektorů lži. To je to absurdní. Co je absurdní? Že jsem je, prostě není Robík můj syn, prostě. No, já myslím, že jsou absurdní ty testy, teda ty no, testy na detektoru lži. No. V těch se dá spousta věcí vyčíst, vy nakonec víte, vy jste to absolvoval, jsou tam blbosti jako otázky, takový zásadní, ano. Takový, který vás ženou do kouta. Tak. Řekněme. Tak. Že by vás utáhli na vařený nudli. Aniž by si to člověk uvědomoval, tak ho to prostě... Dostane. Tak, určitě jo. No a mý kolegové z toho potom vytahují jenom to gro a vytahují to na základě toho, co vy si tady teďka ještě říkáte, takže... Vlastně používáme jenom některé věci, které tady zazní. Aby jsme se neptali na to, jestli jste dobrá kuchařka. I když i to můžu zkonfrontovat. Jste dobrá kuchařka? Já doufám, že ano. To je, tak? To je pravda. Já se pak podívám, protože to tam je určitě. Taková otázka je tam vždycky. Tak táta nevypadá, že by strádal. Ne. Je dobrá kuchařka, Robert? Dá se říct, že ano. Dobře. No. Pojďme o krůček dál.
Vy víte, že jste si přála některé lidi, aby tady byli. Já vás musím malinko zklamat, protože vašeho právníka jsme sem nepozvali. My jsme usoudili, že vlastně mít tady takovýho člověka je nesmysl, už jenom proto, že Robertovi jsme stejnou nabídku dát nemohli. Ani nechtěli. Protože by tady nemohl být váš táta, byli byste tady vy dva, vaši dva právníci, bylo by to jako soudu a mě by to hrozně nebavilo. Tak jsme pozvali úplně jiného člověka, aby to bylo vyváženo, tak jsme pozvali posilu pro vašeho bývalého partnera. Tak nevím, jestli se budete úplně zlobit, nebo nebudete zlobit. Já myslím, že to asi stejně nic neovlivní. Nevyřeší to asi tady za Roberta nějaký problém. Jasně, ale jestliže s Michalem, o kterým jsem mluvil, trávíte spousty času, a je váš nejlepší kamarád, tak si prostě vždycky říkám, že kamarádi toho vědí nejvíc. A když jsme se ptali, koho byste si přál vy, tak bylo zajímavé, že jste řekl maminku, řekl jste právníka, ale Michala jste nemenoval. Proč? Proč jste nechtěl, aby přišel váš nejlepší kamarád jako posila? Protože takhle je to formulováno. To je určitě kvůli podpoře, protože máma mi podpoří ještě možná víc na její chování, na její výbuchy, než Míša, ale Míša aspoň řekne, kde jsou ty pravé stopy a kde jsem trávil svůj čas a kde trávila ona čas hlavně. Že já jsem třeba byl doma, čekal jsem na něj jedno s druhým. Takže Michal taky ví spoustu věcí, ale chtěl jsem malinku, ano, chtěl jsem malinku, no. Pozveme si Michala. Určitě. Michale, prosím. A zdravím, Michale. Zdravím. Vyjačem. Posaď. Můžu se zeptat, proč jste sem nechtěl přijít? No tak jako není to můj problém, že jo, jako přece jenom... Ale je to váš kamarád. Tak je to můj kamarád. Nejlepší jako... kamarád. Já ho znám hodně dlouho, víte já co, ne? Já ho znám prostě od školy, jo. My jsme spolu byli v kapele, jako prostě my jsme fakt jako nejlepší kámoši, ale přece jenom jako nejde o mě, že jo. No vlastně tak trošku jde, protože jde o vás, protože jde o vašeho nejlepšího kamaráda. Tak jako je to můj kámoš, jako já se k tomu rád vyjádřím, ale řekni, přece jenom... Řekni svůj názor. No tak řekněte svůj názor, Maria. Tak řekněte mi svůj názor na Lindu. Jako, ty jo, je úplně směšný, že tady prostě rok musí sedět, to jako kvůli nějaký couře se prostě vymýšlí kravě. Co to kecáš, ty vole? Jako, ale co? Jako, to nemůžu problém, že nemáš svůj dceru, jako, ty nemáš svůj dceru, jako prostě. Drž hubu. Jako ale... já jsem to viděl sám, jo, prostě. Co jste viděl? Jako na party prostě, vlastně jako duha. Jako víte co, ona vleze na každýho, jako. Přesně. Co to, že je to pravda. Nikdy nepila, já jsem ani s váma, že to má v životě nešla na jediný pivo. Ale pamatuji si to vůbec. Byla já jsem s váma dvouma nikdy v hospodě vůbec. Ani jednou jsem s váma nešla. Ale ty radši nic neříkej, jo. Nebo aspoň řekni nějakou pravdu jednou. Ona vždycky říká pravdu. Jo, jako jak to víš, jo. Ty jsi její otec, ale prostě ona ti jako může nalhat něco. No samozřejmě. Prostě jako to dětka děláš, jo. A ty říkáš jenom pravdu. Ale tak já ti nemám důvod lhát, že jo? Já jsem tady ani nechtěl být. Jsi jeho kamarád, samozřejmě budeš tady lhát. Já jsem tady jako ani nechtěl být, ale když už jsem tady, tak to řeknu prostě. Jako ona tam chlastá, bere bukví, já nevím co. A potom prostě jako má tady prostě jako dítě, že jo, s někým. Jako může být ráda, že tady má zobák, dítě. Normálně. Tak. Je to nepíská, nehavka. A nebo že není vaše třeba to dítě. Ale jako víte co, Rob byl můj kámoš, jako já nebudu spát se s tyho zvolkou svýho kámoše, jako to ne? Se nejsem já. Se my se prostě známe jako celý život, jako to se pak nám nestalo ani jedno. Ježišmarja. Hele, můžu se něco zeptat? Jenom taková úplně blbá otázka, ale... Šel byste na testy DNA, který by vylučovali, že nejste otcem dítěte? No tak samozřejmě, ale to už mi přijde jako vážně. Já se jenom ptám, jako... jestli byste šel. No jako šel bych, že jo? Šel jako přece já nemám před svým kámošem co tajit. Dobře. To jenom říkám, je to absurdní otázka. Tak jako... Se omlouvám teďka, Lindo, protože to byla podpásovka i na vás, jako že byste s ním třeba něco měla. Jak se vám to poslouchá, tady ty věci? Nevím, co na to mám říct. Pravda bolí. Pravda bolí. Spíš jako je úplně jasný, že kamarád podrží kamaráda, že jo. Tak vás zase drží táta na druhé straně. Ale táta už od začátku měl, že byl na váškách. Já vím. Jo, že se automaticky nezačlení za mě, protože já jsem jeho dcera. Jako tady Michal podpoří prostě svého kamaráda. Táta prostě přemýšlí, kde ta pravda je.
že mu něco nesedí. Hlavně, že mám oči a taky Michal něco se nad ničím ani nezamyslel. Já vím, no, je to pravda. No, na druhé straně, vy jste na detektor lži taky nechtěli jít. To je zajímavý, jako, že když jsme vás brali na detektor lži, abyste teda mluvil o... No tak jako stačí, když to řekne Rob, ne, jako, abych tam jako seděl ještě já, to je takový trošku no tak seděl moc. Jste tam nakonec, jako, a proč byste tam neseděl, když říkáte pravdu, tak přece není důvod se bavit o rajský omáčce, jako jo, protože no, prostě, tak jako... já vím, že to byla jedna z otázek, teda, jestli máte rád rajskou omáčku, tak jenom chci zkonfrontovat, máte rád rajskou omáčku, co jste řekl? No, mám rád rajskou omáčku. Máte rád rajskou omáčku. Já se pak podívám, jestli jste odpověděl, že ji máte rád nebo nemáte rád. Jestli... Tak kdo by neměl rád rajskou omáčku, že jo? Teď... Znám spoustu lidí, co nemají rádi rajskou omáčku. Bude kdyby to byla třeba koprovka, jak neřeknu, jo, ale ty krajské. Vy nemáte rád koprovku? Tak jako tolik lidí zase ne, že jo? Si pamatuju, máte že... rád koprovku? Nemám rád koprovku. No vidíte. Tak já jo. No víte co? Jednak já si nechám přinést tu obálku, protože to je asi to nejdůležitější. Evičko, prosím tě. Pojď mi ji dát zlato. Děkuju. Takže se pak podívám na tu rajskou omáčku a podívám se na to, jestli jste dobrá kuchařka. Tím asi začnu. Můžu? Tak kolegové to zase tak moc nevybrali, ale... Tak vařit umíte. Vy jste říkal, že ano a je to pravda, takže jste nelhal. Jsem se nechtěla zbytečně chválit, ale... A musím říct, že tady na konci máme tu rajskou omáčku, tak... Máte rád rajskou omáčku, tak jste říkal pravdu. Tak já použiju hnedka první otázku. Jestli, Roberte, vás jsme se ptali, jestli jste měl sex s Lindou. A vy jste řekl, že ano, a detektor že to vyhodnotil jako pravdu. A vás jsme se, Lindo, zeptali, jestli jste měl sex s Robertem. Vy jste řekla, že ano. A je to pravda. Teď je tady zajímavá otázka. Roberte, na vás. Měl jste někdy i další sexuální vztahy? Vy jste odpověděl, že ano. A detektor lži to vyhodnotil jako pravdu. Takže jste nelhal. Lindo, a vás jsme se zeptali na to stejné, jestli jste měla i další sexuální vztahy? Vy jste řekla, že ne. A detektor lži to taky vyhodnotil jako pravdu. No. Já tady mám pár takových poznámek, než začnu číst další otázky. Můžete mi zopakovat, kdo s váma byl, když jste šel na ty testy DNA? Šel jsem sám, nebo ne? Ne. Tady jste říkal něco jiného? Kdo vás doprovázel? To je taková podotázka, tam se neříká ano, ne. No Michal s váma byl. Tak to jsem však říkal na začátku rozhovoru. No ale já jsem se vás ptal teďka znovu. Tak proč neřeknete Michal? Byl jste tam s ním? Je to tak, no, tak jako... Jako doprovod, jako doprovod. Morální opora. Jako, tak jako Robert z toho byl jako docela jako nešťastný, že musí řešit takovouhle věc, že no, tak jako... Jasně. Byl z toho nešťastný. My jsme se vás, Roberte, zeptali, jestli věříte, že jste otcem Lindina dítěte. Vy jste řekl, že ne. A detektor lži to vyhodnotil jako lež. To není možné, protože já prostě nejsem jeho otec. Počkejte, tady je, já vám jenom říkám, co vyhodnotil detektor lži. Vás jsme se, Michale, zeptali, jestli může být Robert otcem Lindina dítěte. Vy jste řekl, že rozhodně ne. No já si to nemyslím, že může být. Tak, ale detektor lži to vyhodnotil opět jako lež. A tak jako detektor lži, jako může to považovat za nějaký skutečný důkaz? Na 95% ano. A záleží potom na těch dalších otázkách. Byl byste ochoten podvádět, abyste se vyhnul placení alimentů, Roberte, a vy jste řekl, že ne. A detektor lži to vyhodnotil jako lež. Jasně. Vás jsme se, Lindo, ptali, jestli otcem vašeho dítěte je Robert. Vy jste řekla, že ano, a detektor lži to vyhodnotil jako pravdu. Myslím, že to je.
Táta mýho dítěte. Michale, na vás otázka. Pomohl byste svému příteli v nouzi za každou cenu? Ale tak jako... Vy jste odpověděl, že ano. A detektor lži to vyhodnotil jako pravdu. No tak já jako, je to můj kamarád, ale zase jako každý má nějaký hranice. Tak jako... víte co, já mám takový nápad a teďka se rozmyslete. Já to tady teď klidně skončím. Ale půjdete teď hned na detektor lži. A půjdete na testy DNA. A půjdu tam s váma já. Mhm. Ale tak jako víte co, já... Ne, já teďka jenom říkám, půjdete? Tak asi jo. Asi? No tak co já mám říct, že jo, jako... Nemůžu říct, že bych tam nešel, to by bylo divný. A nebudou ty testy třeba shodný s těma, který absolvoval Robert? Tak proč by měli, že jo? Se jenom jako to, jako jemu dělali testy, že jo? Ne mě. Tak jako to asi těžko může být já, když já přece jenom ty testy na mě se nikdo nedělal, ne? Ne? No, ne, že jo? Ta otázka takový pomoc kamarádovi za každou cenu? Tak za každou cenu, co to znamená? Přece jenom jako tam není žádný kontext k tomu, že jo? Víte, že když lžete, tak když to Linda bude hnát k soudu a ukáže se, že lžete? Ježmarja, ty Robert, to si můžeš sám, ale za tenhle problémy. Jako, víš, co... To mě způsobila ona. Jaký problém? No, že to teďka musíme řešit, že jo? No. Teďka se tady řeší nějaký odsostý. A tak nechcete jako... mi něco třeba říct? Ale víte, víš co, Robert, jako, když jsi tady, tak si to věříš to sám, jako, co já bych tady jim říkal. Prostě... Co si má vyřídit? To sám, Robert. A co si má vyřídit? No, tak jim to řekni. Roberte. Jako no, tak buďte frajer, jste mistr světa, tak mi to řekněte, jako o co jde. Jinak jako jsme domluvení, jinak jdete se mnou na testy. Ale jako prostě, Robe, jako ty jsi chtěl, abych tam přišel? Ano. Jako za to já nemůžu prostě, jo, ale ty testy prostě někomu udělali. Ale jako za to, že jsem to jako prostě musel podstoupit místo tebe, prostě jako cože? Tvoje prostě blbost, že jo? Nechte, Mario, nechte ho, se, ty vole. Nechte ho. Ale klid, to je kamarád, ty vole. Já jsem to věděl. Ale já se kvůli tobě nebudu soudit. Ani sliny, no, jako nejlepší kamarád jsem po něm chtěl prostě, aby mě pomohl. Aby šel za vás jako na testy. Mě pomohl, no. Ty taky dostaneš, kurva. Ale jako mě do toho netahej. Je to tvoje sera, jako je to prostě... Ty vole. To má to u mě. Já jsem to věděl. Moje dcera nikdy nehoře. Nic. Takže jste lhář. No, tak jsem lhář, no. A co je ona? No, ona nic, ona nelže. Ona říká celou dobu pravdu. Vy jste přísahal na svoji maminku a na tatínka? To se nedivím. Já si myslím, že kdyby tady byl váš táta, tak vás přetáhne. Já to ještě udělám. Vadí. Máme čas. Já si myslím, že vám za to nestojí. To ti nestojí za to. Fakt ne. Jako buďte dobrým tátou, buďte dobrým dědou a nenechte si kazit život. To budu. Ani nepotřebujeme takový highline vedlet. Dva frajeři. Nerozluční kamarádi na život a na smrt. Ale mi to nehází, to je to prostě jeho nápad. Jako prostě... Na vás to nemáme házet? Tak jste mohl přijít frajersky a říct, Roberte, nedělej z ní prostě husu. Jako... Děláte z ní Bůh ví co a přitom je to normální slušná holka. Nikdo nikdy neřekl, že byla opila. Nikdo, jenom vy dva. Lindo, hodně štěstí. No, moc děkuju. No mě ne, já si myslím, že... To si nechejte na památku. Myslím si, že tam je spousta věcí. I pro soud. A moc děkujeme. Ale mějte se krásně. Držte se a nestojí to za to. No, vidím. Přátelé, tak dneska to bylo trošku ostřejší, než se zdá. Ale já věřím, že to dopadne dobře. Bude se platit. A to je to zásadní. Mějte se hezky.